hodnotit tenhle zápas? Tak teďka těžko, jsme smutní, chtěli jsme ten zápas před domácíma fanouškama skvělýma, který nás přijeli podpořit i do Vídně, vyhrát, ale bohužel se nám to nepovedlo. Představili jsme si, že střelíme první branku a soupeř potom bude muset otevřít obranu, bohužel se nám to nepovedlo. Stal se opak a my jsme to potom měli těžký do zavřený jejich obrany, ale zase šance jsme si vytvářeli. O poločas jsme si říkali, že musíme být trpěliví, že znova ty šance přijdou a že třeba případný střelený gol to může všechno nastartovat a ten zápas můžeme otočit, tomu jsme věřili. Dali jsme ten vyrovnávací gol, ale bohužel potom při našem možná největším tlaku, tak přišel break a soupeř nás potrestal a pak už bylo asi po zápase. Právě ten druhý gol, jak ty jsi to viděl? Tam byla nějaká ztráta balonu a my jsme byli v otevřeném postavení, prostě útočným a přišel tam kolmý balon mezi obránce a i když se ještě s tím, tak prostě to do té šance se dostali a zakončili to a to bylo asi rozhodnutí. Byl to takový ten klasický zápas blbec? Zápas vůbec ne, ale prostě my jsme věděli, že jsou silní i v brejcích, nebo hlavně v rychlé přechodové fázi a to jsme si asi měli líp pohlídat dneska. Když to shrneš, oba dva ty zápasy s Rapidem, myslíš, že oni jako si zasloužili, by byli lepší o tolik, aby vyhráli oba? Myslím si, že ne, že možná v tom prvním zápase si zasloužili vyhrát, protože měli víc šancí, ale dneska jsme určitě ten zápas měli vyhrát my a jsme smutní, že jsme to prostě nedokázali. V Evropě v podstatě dobojováno, nemůžeme postoupit, ale myslím, že motivaci najdete na ty zbylý dva zápasy? Tak hrajeme v Evropě, takže o motivaci asi nemůže být řeč, přijedou prostě dobrý soupeři a už jenom tady lidem prostě musíme ukázat co nejlepší výkony a v té Evropě ještě nějaký body udělat.